Dámy a pánové, vítáme vás v rychlíku číslo 813 Moravan ze stanice Brno hlavní nádraží do stanice Olomouc hlavní nádraží. Bližší informace týkající se jízdy vlaku naleznete v mobilní aplikaci Můj vlak nebo vám je podá vlakový personál. Přejeme vám příjemnou jízdu. Příští stanice Šaklice. Pravidelný příjezd 16 hodin 55 minut.